Vyskoč z postýlky. Kikiriki! Od kdy vozáko krá? Od té doby, co opička nechce vstávat. Koukám, že jste všichni zhůru. To je dobře, dneska je velký den. Takhle velký, úplně obrovský. Ano, opička jde dneska poprvé do školky. Do školky, obuji si bačkorky, hej hola hola, školička volá, už jste opička ola. Já totiž doprovázím všechny děti do školky. Zářím a opičku doprovázím. Já poletím napřed, ještě to tam musím okouknout. A ještě musím zbudit cegru, kdyby o tenhle velký den přišla, tak by byla naštvaná a mohla by někomu dát žihadlo. Vždyť víte, když se rozčílí. Tak jo, uvidíme se ve školce. Ahoj, bzučím. Takhle se to učím. Bzz. Ty si tady jen tak hraješ. Vždyť opička už tu bude každou chvíli. Kdypak? Chci jenom dětem připravit všechny hračky, aby se jim tady líbilo. Jú, tady je to pěkné a barevné, tady se jí to určitě bude líbit. Pamatuju si, když jsem šel do školky poprvé já. Na to se nedá zapomenout, když jsi pořád bulel. Ale nebulel, já jsem se těšil. Nebulel. Jste jako malý. Někdy, když jdou někam děcka poprvé, tak prostě pláčou. No vidíš. Ale není proč plakat. Ve školce je to přeci fajn. No vidíš. Ale jak jsem to měl vědět, když jsem předtím ve školce nikdy nebyl? No právě, aby se děti do školky těšily, tak jim teď povíme, jaké to tu je. Super! Tak schválně, co si ze školky pamatujete vy? Víš třeba, jaké je paní učitelky přání? Abychom byli kamarádi, co se mají vždycky rádi. Paní učitelka ukáže dětem třídu pro šikovné holčičky a kluky. A děti se společně potom domlouvají, co si třeba spolu vyrobí. Ano, třeba něco pro maminku, aby měla radost. Hele, uslyším nějakýho psání, to bude určitě opička. Dobře, že jdeš do školky. Podívej, jsou tu panenky, kočárky, plyšáci, nářadí pro kutily, korálky, to všechno si můžeš půjčit. Ale nejdřív se Sluníčkem na chvilku rozloučíme. Ahoj. Ahoj. Jsou tu úplně jiné hračky, než mám doma. Na nás sluníčko usmívá. Je čas vydat se ven na naši zahradu. Čekají tam na vás prolejzačky, pískoviště a další hračky. To nám ten den tedy utekl. Co pak má den nožičky? To se jen tak říká popleto. Znamená to, že už je na čase jít zase domů. Podívej, sluníčko už pro opičku přišlo. Ahoj. Ahoj.